co si myslíš, že by měl mít ten hráč na úrovni třeba 15 let, to znamená příští rok do 16? Ten charakter toho hráče, ten potom rozhoduje a ono i to tomu hráči potom pomáhá v posunutý kariéry, protože většinou ty talentovaný hráči, který k tomu mají ještě charakter, tak mají obrovský předpoklad se k tomu k té nejvyšší metě propracovat a možná někdy i v tomhle věku, byť třeba se může zdát, že ten hráč není až úplně na top úrovni, ale těma charakterovými vlastnostma a přístupu k tréninku se spousta věcí dá ještě vypilovat a spousta věcí se dá posunout nahoru, takže určitě víme, že i je to prostě mládežnická kategorie a že tam prostě je to nějaká sinusoida, že ty hráči, kteří byť můžou vypadat velmi dobře, tak můžou ty hráči tím přístupem k tomu tréninku další je přeskočit.